tomhle díle bych vám chtěl ukázat, jak to funguje v advokátní kanceláři a že ani tady se nemáte čeho bát. O advokátních kancelářích se dlouhodobě traduje, že jenom šáhnete na kliku a zaplatíte 5000 korun. Tak bych vám chtěl u mojí advokátní kanceláře ukázat, že tohle není pravda. Tak pojďte dál. Když jdete do advokátní kanceláře, tak nepotřebujete vlastně vůbec nic. Stačí jenom vědět, za kým jdete, na recepci se vás ujme asistentka a odvede vás do jednací místnosti. Jednačka je většinou příjemná místnost, kde si dáte vodu nebo kafe. Pohodlně se posadíte a se svým právním zástupcem proberete, co vás trápí. Na vztahu mezi právním zástupcem, advokátem a klientem je nejdůležitější důvěra. Je potřeba, abyste svému advokátovi řekli úplně všechno, tak aby vám mohl opravdu pomoci. Někteří z vás možná nevědí, jaká je tedy obvyklá cena právních služeb. V Praze je to většinou okolo 2,5 tisíce korun na hodinu, a v regionech to může být o trochu méně. S právníkem se většinou na ceně dopředu domluvíte, aby nevznikla nějaká nepříjemná nedorozumění. Tak jak vidíte, návštěva advokátní kanceláře není žádná tragédie. Peníze za otevření dveří po vás nikdo chtít nebude a i když to tak někdy možná nevypadá, advokáti jsou tady hlavně proto, aby vám pomohli.